Sabino, potkáváme se na tiskové konferenci k letní tour muzikálu Noc na Karlštejně. Jedná se o váš oblíbený muzikál? Určitě. Znala jsem ho od dětství. Je to muzikál, který složil Karel Svoboda, jeden z mých nejoblíbenějších skladatelů, úžasných, a jsem moc ráda, že jsem se s ním potkala i v životě osobně, i při práci, i osobně. A film jsem znala, ale nikdy mě nenapadlo, že v tom představení budu hrát. A teprve před rokem to bylo příjemné překvapení, když mě Kačka Brožová oslovila, takže jsme s Petrem Vondráčkem ještě s pár lidmi vstoupili už do rozjetého představení a letos budeme mít vlastně druhý rok. Jakou roli tam stvárňujete vy? Já hraju Alenu. Alena to je vlastně postava, kterou hrála ve filmu Daniela Kolářová. Těch představení je tuším více jak 20. Bude to léto ryze v pracovním duchu, nebo vám zbyde čas i na nějakou dovolenou? Určitě mě zbyde čas na dovolenou. My se alternujeme v roli Aleny ještě s Lindou Stránskou, takže já tuším, že mám asi 13 představení, ale máme je krásně rozhozené a opravdu objevím se na všech třech zámcích, takže myslím, že si užiju všechna krásná místa a že budu mít čas i na dovolenou. Vy máte dvě dcery, Valentíně je tuším přes 20, Maja je mladší. Plánujete dovolenou právě společně s nimi? No, ptáte se hezky, protože opravdu v určitém věku se láme ta chuť jezdit s rodiči na dovolenou. Já si to taky velmi živě pamatuju už někdy od 14, kdy jsem začínala mít svoje kamarády a úplně jiné zájmy, než být na chatě třeba. Samozřejmě rodiče to mrzí, ale je to přirozený, takže podařilo se mi nějaký společný čas určitě uchránit, takže budeme. To jsme si řekli jako závazek, že prostě část nebo kousek toho léta, že spolu strávíme. A pak každý samozřejmě bude mít svoje aktivity. Pubertu té jedné dcery už máte zdárně za sebou, u té druhé je to takový ten krizový věk, jak to prožívat? Tak snažíme se procházet prostě přirozeně a tak, co to přináší, a myslím si, že je to asi přirozený. Moje maminka si taky asi se mnou užívala. Pamatuju si, že vždycky na mě třeba čekala večer a já jsem jí říkala, maminko, na mě nečekej, mně se nic nestane, já přijdu, jdi spát. A ona říkala, počkej jednou, až budeš mít svoje vlastní děti. Tak to pochopíš, co to je strach o dítě. Tak samozřejmě netrvalo dlouho a řeším to také, že mám strach, ale všechno to je o nějaké komunikaci, o nějaké důvěře a vlastně každý mladý člověk si musí najít svoje místo na slunci, tak to hold musíme všichni přežít. A nastalo v období té puberty více neschod mezi vámi, nebo to probíhá spíše v poklidu? Já bych řekla, že každý má pubertu jinou, já jsem měla pubertu jinou a vlastně je to, my jsme vždycky si myslím, že i když nastal nějaký problém v rodině nebo mezi námi, jak jsme si to nějakým způsobem vyjasnili, někdy třeba opravdu zahřmělo, někdy zase to bylo v poklidu, je to samozřejmě otázka toho, co se řeší, ale jako já se snažím věci řešit diplomaticky a v klidu. Ale samozřejmě stane se někdy, že člověku rupnou nervy a prostě taky jako zařve, ale myslím, že jediný recept je se vždycky asi tak dvakrát nadechnout a říct si tak a zítra bude líp. Pokud se nepletu, jedna z dcer vystudovala taneční konzervatoř, takže k umění mají asi blízko. Jste ráda, že vlastně jdou v těch vašich šlépějích? No, já už mám skoro zakázáno o nich hovořit, protože přece jenom mají rádi svoje soukromí a nechtějí být spojovány nebo konfrontovány s rodiči, chtějí si jít vlastní cestou, ale tak můžu prozradit, že starší Valentína od vlastně nové sezony nebo od září začíná studovat DAMU, Divadelní akademii, takže pokračuje dál po Ježkově konzervatoři, kde byla moc šťastná. A takže si vybrala tuhle cestu a budu jí moc držet palce. A mladší Mája tu budou čekat přijímací zkoušky na střední školu, zatím řešíme kam, ale myslím si, že to je opravdu, myslím, že ona je taková, jakože ne, má ráda moji profesi, ale asi to nebude její volba. Takže důležité je úplně jedno, co budou dělat, hlavně, aby byli šťastní. Takže nejste ten typ mámy, která by do toho svým dětem mluvila?
Ono to vlastně ani moc nejde, protože můžete jim něco doporučit, můžete je nějakým způsobem jako můžete jim něco doporučit, ale nemůžete jim asi nic přikazovat, protože určitě si sama pamatujete, že když se něco přikazuje, tak to člověka naopak ještě víc posílí a nechce to dělat. Takže opravdu můžu jenom doporučit a můžu si o tom popovídat a věřit, že to, co budou dělat, že budou šťastní a že se jim v tom bude dařit.